Všichni, já vás vítám u dnešního videa a dneska to budou oblíbenci za měsíc květen. Květen je můj úplně nejoblíbenější měsíc v roce, protože za prvé slavím narozeniny a za druhé prostě květen se nejmenuje, tak se jmenuje nadarmo, protože prostě všechno kvete. Kvetou hlavně šeříky, které já úplně miluju, a pivoňky a prostě všechny různé ostatní květiny, takže květen je fakt můj nejoblíbenější měsíc v roce a navíc už je dost teplo na krátký tričko, i když momentálně to počasí tak nevypadá. No a hnedka se vrhneme na ty oblíbence. Mám tu pár věcí z kosmetiky, jako vždy. Napřed vám chci ukázat tady tyhle laky na vlasy od značky OC, což je značka, která se k nám do drogerii dostala, mám takový dojem, před rokem a půl. Je to teda australská značka, která využívá právě ingredience, které jsou typické pro Austrálii. A tady tyhle laky jsou obohacený o extrakt z australského korálu, mořského korálu. A to je tady tenhle zelený na objem a tady tenhle červený na lesk. Ten je obohacený o extrakt z divoké třešně, takže i po těch třešních voní, musím říct, že tenhle mi teda voní víc než tady tenhle zelený, ale ani tady ten s tím korálem teda vyloženě jako nesmrdí. Oba ty laky prostě nemají takovou tu typickou vůni, spíš smrad laku na vlasy, i když teda přítel říká, že mu to smrdí úplně stejně, ale já už prostě, jak se v tom pohybuju, tak mě tohle voní. A já jsem na tyhle laky psala recenzi, takže ji určitě najdete dole pod videem. A musím říct, že teda jako velký rozdíl mezi těma lakama nevidím, jako jeden je na objem, druhý na lesk. Nevím, mně nepřijde, že by to nějak jako splňovali, ale zafixují ty vlasy moc pěkně. A já mám jako tendenci si dávat tady tenhle pramínek vždycky za ucho, protože mi to prostě vadí, třeba když jsem v práci a potřebuju pořádně vidět na nějaký dokumenty, tak mi to prostě vadí. No a oni si ty moje vlasy potom vždycky tak skroutí prostě do toho tvaru, a když jsou jako zahrnutý za tím uchem. Ale tady s těma lakama se mi to nestává zas tak často a není to zas tak hrozný, takže vážně jsem si je hodně oblíbila. Potom další věc, co tu mám z kosmetiky, tak je tady tenhle miláček. Je to parfém od značky L'Occitane, což je francouzská značka z regionu Provence, která teda využívá suroviny typický pro tenhle region. A jedním z nich je i pivoňka. Je to parfém, který voní po pivoňkách. A já tu vůni naprosto zbožňuju. Já prostě každý den, každý ráno, když si tenhle parfém na sebe nastříkám, tak mám z toho strašnou radost a prostě udělá mi to daleko lepší den, protože vím, že prostě ten parfém krásně voní a já už ho třeba po nějaké době na sobě necítím, ale okolí jo. Ale já nevím, prostě mám z toho strašnou radost. Taky jsem tady na tenhle parfém psala recenzi, takže taky najdete dole pod videem. A já nevím, já ten parfém prostě miluju a asi si ho budu kupovat prostě pořád, protože je skvělý. Potom tu mám ještě nějaké věci z dekorativky. Jsou to věci od Rimmelu. Jsou to tady tyhle dva nové laky na nehty z řady od Rita Ora. A je to nějaká nová jarní festivalová edice. A já mám teda odstín 408 Peachella, což je vlastně inspirovaný festivalem Coachella. A odstín 300 Glastonbury, jakože berry jako berry. A to je samozřejmě inspirovaný festivalem Glastonbury. No a musím říct, že oba dva ty odstíny jsem si naprosto zamilovala a v podstatě teď nenosím nic jiného, i když jako zrovna vidíte, že dneska mám na nechtech něco jiného, ale jinak jako většinou střídám tady tyhle dva laky a tady ten oranžovej, broskvičkovej je úplně úžasný. A ten červený mi hodně chválí kolegové v práci, že se jim moc líbí ta barva. Takže taky rozhodně můžu doporučit a ještě se chystám na jejich fialkový, takový šeříkový odstín. Ten si určitě poběžím koupit do drogerie, protože taková barvička mi ve sbírce chybí a jak říkám, mám strašně ráda šeřík, takže to musím doplnit. No a novinkou od Rimmelu je taky tady tenhle lesk na rty. Já mám teda odstín 150 Glossaholic
A je to taková hodně sladoučká, žvíkačková růžová, což teda vůbec není barva, která by pro mě byla typická. Já růžovou úplně nesnáším. Ale přece jenom lesky nevypadají na rtech úplně stejně jako v té tubičce. Takže jsem to vyzkoušela a mám ho zrovna teď na rtech, já myslím, že byste to vůbec nepoznali, ale já ho používám právě do práce, protože mi přijde, že přece jenom takhle jako do banky se nějaký výrazný rtěnky nebo takhle moc nehodí. A když chci, aby ty moje rty vypadaly prostě pěkně, tak použiju tady tenhle lesk. A on i na popraskaných, nebo popraskaných takových jako ne úplně v pořádku rtech vypadá skvěle. Takže jsem si ho moc oblíbila a tady na tyhle tři věcičky jsem taky psala recenzi, takže ji opět najdete dole pod videem. Teď se přesouváme k doplňkům a k oblečení. Mám tady tuhle kabelku z FNFka, kterou už jste mohli vidět v jednom outfitu, dávala jsem ji na Instagram, prostě jsem si ji zamilovala. Je z FNFka teda a já jsem ji dostala od přítele k narozeninám. Vybírali jsme ji spolu, ale musím říct, že jako první si ji všiml on, takže můžete ho rozhodně pochválit za jeho vkus, protože jeho vkus je fakt dobrý. Ta kabelka je úplně skvělá, je docela dost prostorná, vleze se tam hodně věcí. Tady vepředu vidíte, že má zapínání takhle na cvoček. Takhle to vlastně otevřete a je fakt jako hodně prostorná. Takže to je kabelka z FNFka, kterou já jsem si úplně oblíbila a opět mi všichni chválili v práci. A divili se, že v FNFku něco tak krásného mají, ale mně se tam jako hodně jejich kabelek líbí, takže pokud jste netušili, že v FNFku mají tak krásné kabelky, tak se tam určitě jděte podívat. No a dalším takovým doplňkem, já totiž do téhle kategorie zařazuju i boty, tak jsou tady tyhle úplně obyčejné černé balerinky, jsou semišový, tady mají vepředu takhle mašličku. A já jsem je kupovala v Deichmannu za 300 a prostě jsou to balerinky, které na moji nohu sedí, protože já mám strašně úzký nárt a strašně úzkou nohu, takže mám s balerinkama problém. Takže jsem strašně ráda, že jsem tady tyhle v Deichmannu sehnala a v podstatě je nesundávám. A další věcí, kterou já v podstatě nesundávám, je tady tenhle přehoz z rezervéru. Vy ho tam asi jako úplně moc dobře neuvidíte, ale je to prostě takový ten lehoučkej jakoby kardigan, přehoz, který prostě není na zapínání, má tady jenom takový ty jako splývavý konce a mně se to strašně líbí a taky jsem ho v podstatě za celý květen nesundala a koupila jsem ho v rezervéru za nějaký 300, protože jsem zrovna vychytala akci, kde bylo 30% sleva na všecko. Tak a dostáváme se k hudbě a tentokrát tu mám dvě písničky a zase vám je pustím tak jak v minulém videu. První je písnička Someone New od Hoziera, která se mi hodně, hodně zalíbila. Tak to by asi stačilo, myslím, že tuhle písničku určitě všichni znáte, protože je dost hraná v rádích. A další písnička, co vám pustím, je taky docela známá a jmenuje se Runaway, You and I. Tohle už je taková teda víc taneční, ale taky se mi strašně moc líbí a myslím, že na léto to bude docela velká pecka. Teď se dostávám k seriálu. Začali jsme s přítelem sledovat nový seriál, já jsem se tomu docela dlouhou dobu bránila, ale nakonec mě teda k tomu tom donutil. A ten seriál se jmenuje True Detective, do češtiny se to překládá jako Temný případ. A můžete tam znát herce Matthew McConaugheyho,
který ho tam potom jako ke konci docela přetvořili do takového starého chlapíka. Vůbec bych ho tam nepoznala, kdybych nevěděla, že jde o něho. A je to taková v podstatě kriminálka, jakoby řeší tam takový případ s nějakým jakože vůdu a takovýma nějakýma rituálníma vraždama. A už nám zbývá jenom jeden díl do konce, protože ten seriál má zatím jednu sérii o 8 dílech. A teďko někdy v červnu má být právě nová druhá série, ve které bude hrát Colin Farrell, na což jsem teda hodně zvědavá. No a jinak ten seriál má, já nevím, snad kolem 85-90% na ČSFD. Takže rozhodně ho doporučuji, protože prostě seriály z produkce HBO jsou pecka. Potom tu mám film, já jsem tenhle film viděla úplně poslední den v květnu, takže už jsem myslela, že v těchto oblíbencích žádný film nebude, ale nakonec jo. Dívala jsem se na film The Age of Adeline, který vlastně ani nepůjde do českých kin, bude jenom na Slovensku, takže ani nemá zatím český název. Jestli vůbec teda bude mít, ale asi si to každý dokážete přeložit. A hraje tam Blake Lively, nejsem si úplně jistá, jak se jí příjmení čte. Každopádně je to Serena z Gossipek, takže si myslím, že úplně každý ji znáte. A musím říct, že tu svoji roli tam zahrála úplně skvěle. A ten film je vlastně o tom, že ona ve věku svých, já nevím, 29 nebo tak, tak má nějakou dopravní nehodu, která jí způsobí, že prostě přestane stárnout a celý ten film je o tom, jak ona vlastně se maskuje, aby jako lidi nepoznali, že prostě je to furt ona, jako nestárne. Je to hodně dobrý, mně se to hodně líbilo, takže pokud máte takovýhle žánr a Blake rádi, tak se na ten film rozhodně podívejte. Potom tu mám knížku, kterou jsem začala za květen číst a určitě ji taky všichni znáte. Je to stoletý stařík, který vylezl z okna a zmizel. Ten název je strašně dlouhý, takže já tomu říkám buď stařík nebo stoletý stařík. A tuhle knížku čtu teda v angličtině. Zatím jsem ani ne v půlce, já ji vždycky čtu tak jako po cestě v šalině nebo v autobuse z Brna do Kroměříže. Jinak na to moc nemám čas, ale musím říct, že ta knížka je super a já jsem teda viděla předtím už film podle téhle knížky, který mě zas až tak nezaujal, ale ta knížka je lepší, je tam toho daleko víc o tom životu toho staříka ještě předtím, než se tady tenhle příběh odehrává. Takže pokud ani vám se ten film zas až tak nelíbil, ale chcete tomu dát ještě další šanci, tak tuhle knížku určitě doporučuji a samozřejmě si to můžete přečíst v češtině, ale já prostě strašně moc ráda čtu knížky v angličtině. Teď se dostávám k mý oblíbený kategorii a to je jídlo a pití. A ukážu vám tady tenhle sirup. Je to Herbert sirup. A je to z příchutí levandule a borůvka. Je tam teda napsaný jako levandula a čučurietka, protože je to slovenský, prodává se to na Slovensku. Ale tyhle sirupy seženete v kavárně Skek v Brně, protože tady z těchto sirupů oni tam dělají ty svoje úžasné limonády. A my jsme si tenhle sirup koupili na akci Colonial, ze které jste vlastně asi měsíc a půl zpátky mohli vidět vlog. A ten sirup je drahej, ale je jako hodně koncentrovaný, takže ho stačí málo, abyste z toho vytvořili jako chutnou sladkou šťávu. Takže jsme do toho šli a jsme za to strašně moc rádi, protože nám fakt hrozně, hrozně moc chutná a uvažujeme o tom, že si koupíme další, až tohle dopotřebujeme, protože fakt to stojí za to. A vyjde to rozhodně jako levnější než ty limonády ve Skegu, protože tam za to chcou 46 korun za 2 deci limonády, jo, což je, přiznejme si, docela předražený. No a jako jídlo vám tu zmíním burger z baru, který neexistuje, protože jsme vlastně v půlce května, když tomu udělal státnice, tak jsme byli v baru, který neexistuje, vyzkoušet tam ten jejich burger a musím říct, že teda byl luxusní. Já jsem měla velký problém s tím ho dojíst a tom vlastně taky, protože on ne, že by ten burger byl nějak jako extra velký, ale to maso, to bylo strašně vysoký. A jako fakt dobře udělaný, dobře okořeněný, měli k tomu nějaký domácí hranolky, taky jako zajímavě okořeněný, takže rozhodně doporučuji. A na to, že prostě bar, který neexistuje, je docela drahej, jo. Třeba
drinky tam máte jako od 120 korun minimálně, tak ten burger stojí 150, což si jako myslím, že je úplně normální cena a fakt to za to stojí, takže Brňáci rozhodně doporučuju, pokud jste tam ještě nebyli. No a to už bude z dnešních oblíbenců všechno, protože youtuberku tu tenhle měsíc nemám, nezačala jsem nikoho novýho sledovat. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, určitě mi dolů do komentářů napište, co jste si za květen oblíbili vy, jestli třeba máme něco stejného. Já vám popřeju, ať se máte krásně a uvidíme se spolu zase u dalšího videa. Ahoj!